Žarec Carbando. Nyní bych vám představil novinku od firmy Delfin. Jedná se o nový stojan RPX4. Je to z řady Blackaway k mý radosti. Tento stojan je velmi stabilní a velmi variabilní. Musím říct, že to je fakt krasavec. A v základu vlastně máte variantu hrazdu na 3 pruty, plus se dá dokoupit hrazda na 4 pruty a dá se přikoupit dvoje velikosti nohou. To znamená, když si chytat ukástil, dám si krátké nohy, když si chytat někde řeku nebo jezera na dlouhé zavážky, aby ten stojan byl opravdu stabilní, jdou přikoupit ještě dlouhé nohy, čili ten stojan jde úplně postavit vertikálně, to paráda prostě. Za ty peníze si myslím, že ten stojan absolutně bez chyby. Stojan obdržíte takhle v pouzdru, klasika. Já si do toho dávám normálně signalizátory, v pohodě, kufříku i swingery, abych to měl všechno pohromadě. Takhle to je rozložený, jedna strana tyčky, druhá strana s hrazdama. Jednoduchý nazip, nic složitýho. A hrazdy. Skládání je strašně jednoduchý, je to klasicky namontování všechno. Takhle na šouky, jenom dotáhnout, nic složitýho. A je hotovo. Samozřejmě všechny nohy jsou vytahovací, je to udělaný šroubovitě. Táhnu, přitáhnu, to samý povolím. Kaprum Žarec. Tam